Zoologická zahrada v Plzni hostila vzácnou návštěvu cestovatele Miroslava Zikmunda. Dobrý den, vážení přátelé. Dovolte mi vás všechny tady přivítat co nejsrdečněji na půdě Zoologické a botanické zahrady s převzácnou návštěvou v čele s panem Miroslavem Zikmundem, legendou plzeňskou, člověkem, který chodil o 53 let dřív na gympl než já a přesto tady stojí se mnou v plný kondici. Miroslava Zikmunda za necelé dva týdny čeká významné životní jubileum a tak Zoo Plzeň plzeňskému rodákovi slavnostně odhalila sochu, kterou vytvořili studenti střední soukromé umělecko-průmyslové školy Zámeček v Plzni. Je to základní kámen, který modeluje planetu Zemi, zeměkouli, s šipkou, která otáčí jako symbol obětí té zeměkoule a dva světadíly, jakoby fotky vyskládaný z těch světadíl. Takže můžete, pane inženýre. Zdvíháme sukínku. Ano, to se mi líbí. Tak si to vemu takhle do ruky. Tak. Takže si prohlídněte. Ano. Tu symboliku. V Zoo Plzeň vzniká také expozice věnovaná právě Jiřímu Hanzelkovi a Miroslavu Zikmundovi. Tihle dva pánové dokázali ve svém životě neuvěřitelné věci. Objeli svět opravdu unikátním způsobem. Dneska jezdí a nabírají pro sebe svoje zážitky. Vy jste jezdili těžce, složitě a srdcem jste to obkoukávali a pak jste nám to vyřizovali přes vaše knihy. Víte? A to bylo důležitý. Protože bez toho si myslím, aby člověk tady byl proto na světě, aby byl pro druhý, je pak zbytečný, když není. K nezapomenutelným příhodám dvojice cestovatelů patří i ty se zvířaty. K těm nejdramatičtějším se řadí zážitek z hrochy v Ugandě, kde v noci zaparkovali a ráno je pak čekalo nepříjemné překvapení. Najednou jsme slyšeli takové divné funění a pak jsme zjistili, že jsme zaparkovali na nejnešťastnějším místě, protože to bylo blízko obrovské tůně plné hrochů. Ráno jsme se probudili a tam jsem zažil prostě něco, co mě utkvilo navždy v paměti, protože vytáhl jsem kameru a Jirka popadl fotoaparát a najednou se vynořil jeden z těch hrochů z té tůně a musím dodat v tom, že naštěstí jsme tam byli v doprovodu velitele toho národního parku, který jsme měl Ručuru, to si pamatuju dodnes, major Iber, byl to Belgičan, a ten, když viděl, jak vyrazil ten hroch z té tůně a hnal se za Jirkou Hanzelkou s tím fotoaparátem, tak vyběhl proti tomu útočícímu zvířeti. Teď se dívám do vašich očí, jak úplně žasnete a máte strach o toho Hanzelku, vidíte? A co udělal, to mě naprosto udivilo. A pak nám dala radu, kdyby na vás zaútočilo zvíře, nikdy zády k němu. Vy musíte vyrazit do protiútoku. Tento major, který měl tyto zkušenosti a znalosti, vyběhl, rozpřáhl ruce a to zvíře se vám zastavilo, jako když zabrzdí automobil narychlo. A potom se vracel do té tůně a potom nám říkal ten major Iber, nesmíte nikdy prostě dát jaksi najevo strach. A já jsem se ho potom zeptal, no a ten hroch to ví? Zasmáli jsme se všichni dohromady, ale věřím, že kdyby tam byl býval Emil Zátopek, tak by byl překonal světový rekord běhu. Stála expozice Miroslava Zikmunda v Zoo Plzeň by měla být dokončena do května letošního roku. Jejím hlavním realizátorem je cestovatel Rudolf Švaříček a CK Livingstone z Brna.